Ahoj, děti! Na straně 8 budeme pokračovat druhým cvičením. Je dlouhé, obsahuje tři slovní úlohy, tak se do něj pustíme. Přečtěte zadání. Zopakuji po vás. Přečti, znázorní a úlohy vyřeš. První úlohu, úlohu A, vyřešíme úplně společně, takže pracujte se mnou. Nejdříve přečteme zadání slovní úlohy. Eda má osm švestek a rád by je rozdělil do dvou košíků. Kolik švestek bude v každém košíku? Na co teďka nezapomeneme? Co jsem to vyndal? Pravítko. Proč? Protože budeme ano, potrhávat otázku. Kolik švestek bude v každém košíku? Tak, a teďka, to bylo přečtení, teďka znázornění, doplnění zápisu a znázornění tady přímo do těch připravených košíků. Počet švestek informace je zde 8. No a já si těch 8. 1, 2, tři, čtyři, Pět, šest, sedm, osm švestek připravím. Počet košíků, ano, rozdělovat do dvou košíků. Takže zapíšu dvě a ještě tady takhle si můžu obtáhnout jeden a druhý košík. No a jdu dělit. Jedna švestka sem, druhá sem, třetí sem, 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 sem takhle, tak, abych osm švestek rozdělil do dvou košíků, aby v obou košících byl stejný počet. Tak, teď vidím, kolik to je, ale musím to také vypočítat. Takže osm dělili jsme do dvou košíků. Osm děleno dvěma rovná se, je to tam jasně vidět, ale vy to znáte, rovná se 4. Tak, Znázornění máme výpočet úlohu vyřeš, to jsme vyřešili, ale řešení musí být zakončeno odpovědí. Kolik švestek bude v každém košíku? Aha, v každém košíku nebude, ale jsou čtyři. Budou čtyři švestky. Tak napíšeme společně na začátku věty, velké písmeno a pozor, v každém V je předložka, takže samostatně, zvlášť. V každém každém a čteme po sobě každém. Každém košíku, pozor, že je měkká souhláska, takže pošem š měkké i, košíku dlouhé, košíku, každém ko ší ku košíku a teďka budou bu. Dlou. Dívíte se proč? No, kdybych napsal bude čtyři švestky, tak to ne to není česky. Budou, co jsme vypočítali? Čtyři švestek. No ale jsou čtyři, takže švestky. A pozor, k tvrdá souhláska, na konci bude tvrdé i. Budou čtyři š švest. teďka k, tvrdá souhláska, tvrdé i. Švestky. Tak, takhle jsem to napsal já. Ještě se podíváme na řešení. Máme ho takhle, abychom to viděli. Tak, 8, 2, 8 děleno než v každém košíku budou čtyři švestky. Fajn, máme hotovo. Tak, až si to napíšete, tu úlohu A, tak přejděte na úlohu B. Přerušte video a samostatně vyřešte. Až budete mít vyřešeno, video si opět pustíte a zkontrolujeme společně. Tak, dejte se do práce. Přerušte video. Děkuji. No a podíváme se na slovní úlohu. Společně projdeme. Tak. Ela má šest koláčů a ráda by je rozdělila na dva talíře. Kolik koláčů bude na jednom talíři? A teďka máte potrženou otázku? Že ne? Tak potrhnout. Tak. Jdeme dál. Počet koláčů šest. 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže tyhle použiju. Počet talířů 2 na 2 talíře. A teďka jste rozdělovali jeden sem, druhý sem, třetí sem, čtvrtý sem, pátý sem, šestý sem. Vidíte řešení 6 děleno dvěma rovná se tři. No a odpověď, kolik koláčů bude na jednom talíři? Co tam máte napsáno? Mhm. Zkontrolujeme. Tak. Na jednom talíři budou tři koláče. Talíři, takže talíř, měkké jste od pol obsali tady. Ři, že je měkká souhláska. Máte? Bezvadný. Tak, fajn. No a to máme B, no a teď se podíváme na C, takže zase přerušte video, opravdu. No a až to budete mít hotové, znovu puste a podíváme se přímo na řešení. Tak, šikovní, i C máte hotové, přečteme si slovní úlohu. Dva bratři dostali 18 korunových mincí, aby si je rozdělili a uspořili. Kolik mincí uspořil každý z nich? Nyní už máte potrženou otázku, že jo? Kolik, kolik mincí uspořil každý z nich? Máte? Výborně, pochvala. No a podíváme se na řešení. Tak trošku to ještě zmenším, aby jsme i ty pokladníčky tady měli. Počet mincí 18, informace byla tady. No a počet bratrů 2, bratři 2, takže každý měl svoje prasátko. No, a rozdělovali jste to, výpočtem jste to zjistili. 18 děleno dvěma rovná se 9. Kolik mincí uspořil každý z nich? Každý z nich uspořil 9 mincí. A nebo 9 korun, protože to byly korunové mince. Jo, to 9 korun českých. Ka tady s kratkou zapsáno je lepší. Tak fajn. Bezvadný dlouhé cvičení, tříslovní úlohy, ale já si myslím, že se vám hodně dařilo.